Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa, pravděpodobně poslední v tomhle roce, teda určitě pravděpodobně, prostě poslední v tomhle roce. A já už jsem tady silvestrovský líčení, takový třpitivější, tomu jsem zbavila takové tvářičky a newtorty. Teda líčení bude líbit, že ho třeba použijete, že se inspirujete a tak prostě, tak budete koukat. Takže v dnešním líčení já budu používat tady tu krásnou paletku Makeup Academy, co mi dal přítel. A teďka přes celý, do záhybu oka nanesu tady tenhle ten hnědý stín chlupatějším štětcem a kolem někam, já se můžu dát někam do záběru, to si šoknu. Aby se nám pak vyblendila ta černá, kterou tam budeme dávat. Teďka budu nanášet teda prstem, protože z toho získám takovou tu úplně skvělou pigmentaci. A já použiju přes celý víčko tady tenhle ten stín, který je úplně nádherný, taková zvláštní nepopsatelná barva. Ono to hází takový hrozně zvláštní odlesky, takový i do fialovo mně přijde, přitom je to docela jako hnědá barva. Ale fakt krásný stín. Vidíte, krásně pigmentovaný. Tak, teď si vezmu tady ten štěteček od Zoevy Eyeblender a použiju tady tu černou, která je úplně nádherně pigmentovaná. Až jsem si jako divila. Nikdy jsem neměla černou, která je takhle pigmentovaná. A nanesu to takhle do vnějšího koutku oka. Jen tak jako poklepávám, protože ono by to nějak asi nedopadlo. Tak, teď jsem tady ten štětec od Zoevy. Je to 235 Contour Shader. A rozblendím takhle ty hrany. A já teď budu vrstvit tu černou, aby dosáhla takový lepší pigmentace ještě. Pod obočí nanesu tady tenhle ten takový světlej tělový stín. Takovým malým štětečkem. Tohle je shader od Zoevy. Teď si vezmu gelové linky od Maybelline a tady ten štěteček od Essence. A teďka použiju řasenku od Miss Sporty, tady tu Studio Lash, tady tu růžovou. No a já si teďka půjdu dodělat zbytek obličeje, make-up a tak. Já jsem to schválně nedělala, protože jsem pracovala s tou černou, tak abych neměla celý černý tváře. Takže já se za chvíli vrátím. Takže zbytek obličeje mám hotový a teďka se vrhneme teda na spodní linku. A já použiju tady toto, tady tu zkosenou věc. Ale ne, tak. A použiju zase ten černý stín, tady tenhle ten. A teď si vezmu tady tenhle ten štěteček od Essence a trošku tu linku spodní rozblendím. A teďka do vnitřního koutku oka si dám tady tenhle ten krásný třpitivej, zlatový-žlutý, nevím co to je za barvu. To je prostě zajímavý, hezký stín. Takhle jsem. Tak, teďka rty. Na rty použiju tady tuhletu rtěnku od Essence v odstínu 05 Dare to be Nude. A to je fakt nádherná nude. O, je to tmavší. Pro brunetky je to nude. Ale já nejsem žádná brunetka.
A přesto dám tady ten lesk od Makeup Academy. A to je v odstínu Happy Days. Oh, Happy Days. No a tohle je teda už celé líčení. Já doufám, že se vám líbí, je to takový. Já jsem hlavně hledala něco třpitivého, aby se to trošku hodilo na toho Silvestra. A je to takový. Klasika, no. Já takový líčení nosím víceméně pořád, takže ode mě asi nečekejte žádný úplný novinky. No, já doufám, že se vám video líbilo a já vám přeju šťastný nový rok, dobře to oslavte a vkročte do toho